Impulzy a nápady jsou nyní léčivé, ponoukají k novým životním zvykům. Nebo jsou nutné a musíš nyní hledat, aby sis ulevila. Hledat právě ty správné nápady. Hledat právě ty správné životní zvyky, které ozdraví tvůj život. Všechno nové, co teď přichází, může mít velký význam. Všechny nabídky, všechny úvahy, všechno to, co je tak jasné. Pracuj na sobě. Osud na oplátku přinese důležité uvědomění nebo informaci, nebo přesně to, po čem toužíš.